Čau lidi, vítám vás u dnešního videa po dlouhé době. Dneska jsem tu na kole a dostal jsem k Vánocům GoPro, takže už to nebude jen takový obyčejný, jako na koloběžce asi ještě jo, ale na kole už budu jezdit takhle s GoPrem. To je cool, já jsem se honak. Takže dneska jako se pojedeme podívat do lesa. Pojďme se podívat na výhled, pojďme se když tak podívat, ještě tamhle je rybník. Takže jdeme na to. Tak, se to natáčí. A potom tam máme ještě nějaký dam. Jako první to půjdeme podívat na ten výhled. Jako mohl jsem si vybrat jiný období, ale proč ne? Je to zkouška. Jdu s tím GoPrem poprvé. Takže to bude dobrý. Jdeme trošku vidět ten kšelt, takže tam trošku zasahuje. A tak to když tak poladíme. Vypadá relativně, to prostě svítí sluníčko, ale je zima k prase. Nevím proč, ale vždycky na zimu, to prostě mám mlínu jak prase. Takže já si tady vysmukám i na tom výhledu. Já si myslím, že dobrý. V létě tady to můžu sjet. Nebo já už jsem to sjížděl, ale to jsem to nenatáčel. Asi bude vycházet ještě nějak, nevím, okolo 28. tam jedem a 30. odjíždíme, takže třeba 29. vyjde, nebo nevím, kdy vyjde video, protože já to musím sestříhat a jak na to mám dost času. A vyjde video ze snowboardu a myslím, že 31. ledna jedem na hory. To je tam taky vycházet hodně jako ze snowboardu. Tam se jako ukážeme třeba, jako, že my už jsme tam byli jednou. To jsem nenatáčel. A budem, jakože ukážeme si tam, je tam kilometr dlouhý snowpark a takovýhle věci. A já prostě že teď bylo vycházet videa trošku to, zítra bych mohl taky ještě to. To je co 27. takže máme čas. Zítra by mohlo vyjít video 28. asi ne. To maximálně jakože z té cesty.
A možná také ani ne. A já se nebudu, to vlastně budu natáčet na mobil, ale asi z té cesty nebudem na to. Si bychom mohli se podívat k tomu rybníku. Potom ke konci videa bude skokánek. No, takové jakože mírnější, ale prčice jsem se nezapnul kapsy. Tak jedem. A ten kupec, já nechci tu rybníku ani. I když tam nemusím, ale asi rybník. No se jakože takhle věci, když budou vycházet videa, tak já tam ani nepojedu. Když jsme mohli třeba byta. Já jsem vydávat video i z Bobu, ale tady si šlo drugy jezdit s telefonem. Chci mám vodovolný, ale někdy bych to ztratila ve stolu a telefon v prčicích. Takže tak. V létě, až upravíme čtyřkolku, tak bude i se čtyřkolky. Takhle vidíte, můžete tady dostatečně vidět rybník prostě a prostě dům na stromě. Už jdeme se rozjet na ten skokánek, jdem přibližně někam tamhle, jak začíná ta cesta a jedem. Jde až tady. A to bude asi konec videa. Joj. To bude konec videa, tak čus.